Přes 80% prodaného zboží v Evropě i v Česku se vyrábí v Asii. Čína, Bangladéš, Thajsko, Pákistán nebo Kambodža. Tyto země oblékají svět. Víme ale za jakých podmínek? Pracovní doba 14 hodin, nulová ochrana před chemikáliemi, dětská práce, nízká mzda a šikana ze strany vedení. Šít oblečení pro západní svět není pro asijské dělníky zrovna práce snů. Přesto se takovou praxi spotřebitelé rozhodli tolerovat. Poslední výstřelky módy se přitom často vyrábí doslova v nelidských podmínkách. Ty přesčasy jsou velké téma a potom nedodržování minimální mzdy nepokryjí zdaleka ani náklady prostě běžné rodiny na jídlo a bydlení, nemluvě vůbec o školství nebo zdravotnictví. Obyčejné tričko se jak na tržnici, tak v kamenném obchodě dá pořídit kolem 250 korun. Dělník v továrně však z takového kousku dostane jen zanedbatelný díl, 2 koruny 50. Dalších pár 10 korun přijde na materiál a administrativní náklady. Zbydou nám 200 koruny. A právě to je marže obchodníků a výdaje na marketing. 4/5 z celkové částky. Symbolem levné výroby oblečení se staly cedulky Made in China. To už ale pomalu přestává platit. Výroba se teď masově přesouvá třeba do Thajska anebo Pákistánu. Už i Čína je totiž drahá. Děje se to, že v Číně čínská pracovní síla se zdražuje. Čínští dělníci byli v posledních letech úspěšní ve svém jakoby stávkování. Ve světě globalizované ekonomiky zboží obecně hodně cestuje. V málo kterém odvětví je to ale tak výrazné, jako u textilu. Běžná praxe je, že se bavlna sklidí v Kazachstánu. Přede v Turecku a látka je nakonec utkána na Tchajvanu. To ale není konec. Nejlevněji se látka nabarví ve Francii. Potiskne v Číně a nastříhá a už je v Bulharsku. Pokud si pak takové džíny koupíte třeba v Brně, můžete si být jistí, že urazili trasu dlouhou minimálně 35 tisíc kilometrů. Výrobcům těch oděvů žádný zákon neukládá tady tu informaci nějakým způsobem poskytovat. Na hodně tričkách nebo podobně se přečteme na cedulce Made in China, Made in Bangladesh. To znamená vlastně jenom to, kde se udál třeba poslední úplně krok při výrobě. Řekněme, když to budou džíny, tak to může být jenom našití knoflíků. Podle české společnosti pro Fair Trade se situace může změnit jen pokud zákazníky začne zajímat i něco jiného, než je cena. Třeba i to, jestli jejich sako neušilo na druhém konci světa stejně staré dítě, jako je to jejich.